Dobrý den. Právě jste viděli video, na kterém je zachycena demolice až 15 mrakodrapů najednou. Událost se odehrála v létě 2021 v čínském městě Kunming. Všechny tyto nové budovy, které nejsou v havarijním stavu a jejichž výstavba stála miliony dolarů, byly strženy. Proč? Stručně a jasně. Čína se potýká s velkými problémy. Po čínském zboží je najednou ve světě malá poptávka. Kurz čínského juanu je nyní téměř nejhorší za posledních 10 let a největší čínská města se topí v dluzích. To vše se děje na pozadí rostoucího napětí mezi Amerikou a Čínou a ještě větší koncentrace obrovské moci v rukou jednoho muže, prezidenta Xi Jinpinga. Mýtus, že Čína v blízké budoucnosti dožene Ameriku, se nám hroutí před očima. Co se tedy v této zemi pokazilo? Proč je Čína ve skutečnosti slabší, než se zdá? O tom budeme mluvit v tomto videu. Začněme známými fakty. Čínský hrubý domácí produkt v roce 2022 činil 17,7 bilionu dolarů. To je druhá největší hodnota po Americe s 23 biliony dolarů. Tento neuvěřitelný růst čínské ekonomiky byl dán zejména obrovskou zásobou levné pracovní síly. V roce 1981 dosáhl počet obyvatel Číny 1 miliardy. Od té doby začaly úřady prosazovat politiku jednoho dítěte na rodinu. Po celých 35 let bylo v Číně zakázáno mít v rodině více než jedno dítě. Ženy, které toto pravidlo porušily, byly nuceny k potratům, byly jim ukládány vysoké pokuty a byly vystěhovány ze svých domovů. Kvůli této politice se také změnil poměr mužů a žen. Desítky milionů čínských mužů se nikdy neoženili a porodnost dramaticky klesá. Výsledek této politiky je katastrofální. V roce 2022 se počet obyvatel Číny snížil o 850 tisíc lidí v porovnání s předchozím rokem. Naposledy se počet obyvatel zmenšil v roce 1961 v důsledku hladomoru, který zabil desítky milionů Číňanů. Od té doby populace neustále rostla. Teprve nedávno si čínské úřady začaly uvědomovat důsledky své politiky. Od roku 2021 ukončili politiku jednoho dítěte, ale to už bylo pozdě. Čínská populace zestárla a stárne. Nyní je 1/5 tvořena důchodci. Čína se nemůže spoléhat na svou proslulou levnou pracovní sílu, která v kombinaci s relativně liberální hospodářskou politikou umožnila investice v řádu bilionů dolarů a dosáhnout neuvěřitelného hospodářského růstu. Vzhledem k tomu, že počet lidí v produktivním věku se snižuje a potřeba udržet vysokou míru hospodářského růstu přetrvává, nemá Čína jinou možnost, než z obyvatelstva vyždímat maximum. Každým rokem je to však horší a horší, protože počet důchodců se zvyšuje a na financování důchodců a zdravotní péče zbývá méně lidí. Toto břemeno samozřejmě v plné míře dopadá na mladé lidi v Číně, kteří takovou zátěž přestávají zvládat. Již nyní má 80% všech továren v Číně nedostatek pracovních sil a ministerstvo školství předpovídá, že do roku 2025 bude chybět 30 milionů pracovníků. Populační problémy jsou jen částí toho, čím Čína prochází. Velkou ranou pro zemi byl také COVID. Pandemie zasáhla nejvíce na světě právě tuto zemi. V rámci boje proti viru vyhlásili čínské úřady vůči covidu takzvanou politiku nulové tolerance. Opět se však věci nevyvíjely podle plánu. Hlavním smyslem této politiky je uvrhnout do karantény úplně všechny lidi kvůli extrémně tvrdým opatřením čínských úřadů. Stovky milionů lidí už několik měsíců neopustilo své domovy. Někdy to šlo tak daleko, že na dveře vchodů bývaly napevno navařovány petlice, aby lidé karanténu neporušovali. Minimální množství potravin potřebných přežití dodávali drony. Lidé byli násilně vystěhováváni ze svých domovů a umisťováni do speciálně vybudovaných karanténních táborů. Není třeba připomínat, že dopady na hospodářství byly katastrofální. Služby, výroba, cestovní ruch, všechno se zastavilo. Polovina všech dálnic v Číně byla zablokována. Námořní přístavy fungovaly neefektivně. Tato obrovská továrna je největší továrnou na výrobu iPhoneů na světě. Vyrábí se zde 70% celosvětové produkce všech iPhoneů. Kvůli vládní politice namířené proti covidu se několik desítek tisíc zaměstnanců továrny ocitlo na dlouhé měsíce uvězněných uvnitř.
Dokonce se odhodlali protestovat, což je pro Čínu nevídaný jev. V podobné situaci se ocitly tisíce továren po celé zemi. Miliony lidí v nich žili, pracovali, aniž by mohli opustit jejich prostory. Postupně se tak dostáváme k dalším informacím. Podívejte se na lidi na těchto fotografiích. Všichni teď bydlí v nedostavěných panelácích. Nemají okna, vodu, světlo, topení ani toalety. Žena na této fotografii nosí vodu z místní nádrže do 14. patra. Tento 67-letý muž sestupuje ze 13. patra pokaždé, když jde na společný záchod na dvoře paneláku. Podívejte se na nedostavěná města duchů. Nechce se věřit, že toto je v Číně možné. To vše je důsledkem největší krize na čínském trhu s nemovitostmi. Ty tvoří až čtvrtinu čínského HDP, takže to, co se nyní děje, představuje vážnou hrozbu pro celý systém. Je známo, že v Číně bylo běžnou praxí, že developeři prodávali byty, které ještě nebyly ani dokončené, a z výnosů pak financovali výstavbu. V jednom okamžiku však vláda vydala zákon, který výrazně omezil možnosti financování pro velké developerské firmy. Velké stavební společnosti se ocitly na pokraji přežití. Došlo to tak daleko, že v roce 2021 se Evergrande Group, největší čínský investiční holding, ocitl v platební neschopnosti. Lidé začali houfně vybírat peníze, které investovali do bydlení. V důsledku toho developeři pozastavili výstavbu. Právě proto je nyní v Číně k vidění spousta prázdných městských čtvrtí. Lidem, kteří za byt dali své poslední peníze, nikdy nezbývalo nic jiného, než v těchto nedokončených budovách bydlet. Čínské úřady se o tyto lidi nijak nezajímají. Soustředí se spíše na globální ekonomické problémy. Nejnovější opatření Pekingu mohou dočasně pomoci velkým developerům vyhnout se platební neschopnosti, ale nemohou lidi přesvědčit, aby si nedokončené domy znovu koupili. Tato krize na trhu s nemovitostmi je důsledkem mimořádně chybných ekonomických rozhodnutí čínské vlády. Ukazuje se, že zemi řídí nepříliš schopní politici, kteří často chybují. Dříve mezi různými nátlakovými skupinami uvnitř komunistické strany probíhal boj o to, kdo protlačí talentovanější funkcionáře nahoru. Ale plíživá uzurpace moci prezidentem přivedla na výsluní stranické funkcionáře, jejichž hlavní předností je bezvýhradná loajalita vůdci, nikoli odborné schopnosti a profesionalita. A nyní je čas promluvit si o nejvážnějším problému Číny. Problému, který by v budoucnu mohl vést ke kolapsu této země a který komunistická strana Číny nikdy nebude schopna vyřešit. Jde především o to, co Xi Jinping udělal poté, co se v roce 2012 stal čínským vůdcem. Navštívil se všemi vrcholnými představiteli Čínská národní historická muzea a vyhlásil nové zásady pro každého Číňana, které v podstatě říkají, že obnovení historické velikosti Číny je hlavním úkolem všech Číňanů. To znamená, že Čína dospěla k ideologii revanšismu a začalo totální ideologické vymývání mozků. Propaganda dosáhla neuvěřitelných rozměrů a celkově byla moc komunistické strany ještě více posílena. Dochází k neustálé elektronické kontrole všech oblastí života. V takových podmínkách se žádný podnikatel nebude cítit komfortně a stále více soukromých společností přechází do vlastnictví státu. Pro příklad uveďme společnost AliExpress, kterou se úřady chystaly znárodnit kvůli konfliktu s jejím zakladatelem Jackem Ma. Peking zpřísnil regulaci v řadě odvětví, což postihlo zejména technologické giganty. Představte si, že Alibaba v tomto období schudla o polovinu. Největší čínské technologické korporace přišly o neuvěřitelné množství peněz. Kuaishou Technology minus 104 miliard dolarů, Ping M minus 66,1 miliardy dolarů, Tencent minus 65,5 miliardy. Investiční rating Číny na mezinárodní scéně je nyní nižší než kdykoliv předtím. Kvůli této politice velkého vůdce stále více velkých i menších společností opouští Čínu a stěhují se do zemí, jako je Vietnam, Indie, Tajsko a Indonésie, kde je také spousta levné pracovní síly. Určitě mi dáte za pravdu, že jen málo investorů by chtělo investovat miliony do podnikání s vědomím, že stát může kdykoliv změnit pravidla hry.
K tomu je třeba připočíst postoj Číny k ruské invazi na Ukrajinu, která začala, dá se říci, s požehnáním Xi Jinpinga, který doufal v rychlé vítězství agresora. Čína doufala, že tak získá další trumfy do rukou takzvané tajvanské otázce. Vzhledem k eskalaci napětí ve vztazích s Tajvanem není vyloučeno, že se Xi Jinping v budoucnu pokusí ostrov ovládnout. Popírání nezávislosti Tajvanu bylo poprvé zakotveno v čínské ústavě. Odborníci upozorňují, že jakýkoliv krok k invazi by globálně poškodil světovou ekonomiku. Rovněž by zvýšil izolaci Číny a přiblížili přímé vojenské konfrontaci s Amerikou. Jedno je jasné, Čína bude s velkou pravděpodobností čelit zpomalení své vlastní ekonomiky. V roce 2022 podle oficiálních zdrojů činil hospodářský růst pouze 3%, čímž zaostala za cílovou hodnotou 5,5%. Exportní část čínské ekonomiky tradičně přesahuje 40%, což činí zemi příliš závislou na klesající poptávce v Evropě a Americe. To je důsledek malé početnosti střední třídy v Číně, která by měla rozvíjet domácí spotřebu, avšak její procentuální zastoupení je prostě zanedbatelné. Pro Čínu je krajně nevýhodná globální krize spotřeby ve světě, kterou způsobil vleklý konflikt ve střední Evropě, a proto si Xi Jinping přišel se svým mírovým palácem, který však ve skutečnosti byl jen těžko uskutečnitelný. Položím vám jednu otázku. Věříte, že nepříliš věrohodné údaje o stavu čínské ekonomiky jsou pravdivé? Když se nad tím zamyslíme, jediným oficiálním zdrojem údajů o čínské ekonomice je státní statistický úřad, který je zcela pod kontrolou strany. Oficiální čínská ekonomika vzrostla v roce 2022 o 3%. To je velmi nízký ukazatel, zejména když uvážíme, že v uplynulých desetiletích rostla ekonomika každý rok v průměru o 8%. Nezávislí odborníci naznačují, že tento růst byl dokonce nižší než 2%. Problémem zde není ani tak samotný statistický úřad. Nezapomínejte, že Čína je prolezlá touhou po přízni stranických vůdců. Každý ředitel státního podniku se bude v prvé řadě starat o to, aby vykázal vysoké ukazatele bez ohledu na to, jaký je skutečný výsledek. Existují také případy, kdy byly údaje zkresleny při výměně vedoucích představitelů místních stranických buněk, aby nový funkcionář vykazoval lepší výsledky. Například na konci roku 2015 byl zaznamenán případ, kdy jedna čínská provincie vykázala příjmy o 127% vyšší, než byl skutečný stav. V posledních desetiletích si Čína vytvořila image mocné země, která se chce stát celosvětovým lídrem. Málo kdo si však všiml, kolik slabých stránek tato země skrývá za svými na pohled impozantními hospodářskými výsledky a velkolepou infrastrukturou. Konec konců Číňané nejsou první zemí, která se snaží dohnat a předehnat Ameriku. A to je pro dnešek vše, přátelé. Pokud jste se dozvěděli něco nového, dejte like, napište komentáře a brzy opět na viděnou.